Na krabička. Tady v tom waterboxu. Tady v tom waterboxu mám všechny nástroje. Námění. Ale jenom na háček. Takže si vždycky vyberu. Tady si dám třeba 15 skotevský. Aby jim mohla chutnat. Vůbec mi nevadí použít starší návazec. Pokud je v pohodě, nemám důvod ho měnit nebo nepoužít. Tak a táhnu to pěkně. První montáž je připravená. Tak pěkně na vrtáček. Šup. Navrtám. Tady to ještě dotáhnu do konce. Tak. A je to. Dneska jsem tady na nějakou rychlejší vycházku. 8 ráno jsem vstal, nasnídal jsem se. Říkám, tyjo, mohl bych si zajet na ryby. Tady na té vodě jsem strašně dlouho nebyl. Takže byl čas vyrazit. A k tomu jsem zvolil, když mám tak krátký čas, že nechci tady být na víkend. Prostě jenom na do večera uvidíme, jak se mě to bude bavit, jestli to vůbec půjde. No a k tomu jsem zvolil co nejrychlejší taktiku. A to je particle. A už je tam jízda. Tak to bylo rychlý, paráda, kde jsme skončili. No, takže tady drcený týřák jsem si vzal sebou. Podle mě to bude super věc. Asi se to osvědčilo, že to je super věc. Je to drcený, zalitý vodou, takový nálevu. Když by to člověk chtěl použít,
do PVAčka, tak k tomu vyrábíme balenou sůl himalajskou. A když namícháte ten partikl s tou solí, tak ta voda se neutralizuje, změní to pH a můžete to potom použít klidně do PVAčka. Ale určitě doporučuji, abyste to každý vyzkoušel sám, namíchat to množství, aby se to nerozpustilo. Zatím jsem to neskoušel, takže uvidím. A k tomu konopný semínko. Strašně se mi líbí tady ten partikl. Nikdy jsem taky na to nechytal, neskoušel jsem to. Ale dneska je ta možnost, takže jsem si to vzal sebou.